Mirka Fanchil Slavíková. No, teď jsem teda vyskutil. Já vám pomůžu. Ne, počkejte, opačně. Takhle, takhle. Těší mě. Takhle. Prosím. No počkejte, já to tady dám na stůl. Ale oni mi to mohou sníst. Někde jsem zjistila, že čokoládu nejíte v jiné podobě, než jako čokoládu a bonbony, tak to je tady. A tady máte s láskou upečený pekáček buchet. Ale opíchat si je musíte sám. Co jsme se rozjeli. Děkuju. Jo, jako, jo, takhle. Abych zjistil, a to je v každém něco jiného? No já nevím. Jen si píchněte. Ne, takhle jste to přeci nedělal. Ne. Jak jste to dělal jako kluk? No takhle. Takhle? No ne, ze spoda, že aby nebylo vidět. Jo, aha. No. Jakože jí takhle... Taky vydloubnu. Jo, to bylo dobrý asi. No počkejte, já musím říct, že vy jste vydala nádhernou knížku. Takhle. Já se s vámi rád podělím, ale asi nezbyl na všechny. Vy ostatní si, prosím vás, můžete ty buchty upít, že jo? Jasně. Že jo? Jasně. A to je teďko vaše vánoční písnička, knížka. Víte, se potřebuji tady... Mám plnou pusu buchet. A podle toho můžou všichni? Podle té knihy? No, myslíte, že by se podle toho pan Šťastný naučil i něco víc, než jenom lososa? Já si myslím, že ano. Určitě, určitě. No to je, kolikátá kniha? To už je moc likátá kniha. No, asi většina lidí by řeklo, že to je čtvrtá kniha, ale já vám musím říct, že už je to asi desátá kniha. Já už jsem... Tady fakt nikdo... Že tady fakt nikdo neumí na desítku jít, jako to je... Ne, no, já jsem ještě neskončila přeci, jako jo, to je... No to jsem... nikdo zatím, jako se nedopočítal dál, jako všichni v tom budou pokračovat. No ne, je to krásný, to je jako perníkovo malinové sušenky, kozí salám, pistáciové kuličky. No to je nádherný. A mimochodem, když se podle toho Češi budou... Vy totiž říkáte, že Češi jsou velký improvizátoři. No to je děsivý. To je pravda. A já myslím, že mám chvilku chválit. Dobře? A ne, znamená... ne. Protože především jsem maminka, to znamená, že jsem vychovávala děti. A pak jsem taky občas paní učitelka. A to musíte být normálně segerník. Když nejste, tak to nic nenaučíte. Ano. No. To jsem tady, musela jsem se pousmát, že my jsme ta generace s rukama za zády. Takže, no, takže o tom to je, když mám recept a dostanu otázku, můžu to máslo nahradit herou, tak já mám normálně, to je jak ruda na bejka. Tak když nemám máslo, tak tam vrazím heru, ne? Ne, neexistuje. Tak to prostě dělat nebudu. My Češi umíme improvizovat, jste říkala. No to jako improvizovat, ale improvizuju-li s recepturou, tak to není to správný, že jo? Protože já chci dojít ke kýženému výsledku toho lahodného sousta, které jsem od té růžové, skořicové a jiné, jinak barevné babky měl. A jak to mám docílit, když si dám heru, místo rumu dám nějakou trest, že jo, nějaký aroma. Nedám tomu tu péči, co mám, těsto spařím, že jo, protože potřebuji mít všechno hrc prc hotový. No. Jo. Tak to nemůžu dojít tomu výsledku, že jo. Aha, takže, no ne, ale tak zase vy to tady berete moč, jestli jste nejste moc velká fundamentalistka. 250 gramů vajec. No, protože co cukrář, to autík. No, jako co to je 250 gramů? My máme, tam 4 vejce, ne? My máme normálně laboratorní váhy. Jasně. Tak to a teď pro normální lidi. Mě fascinovalo, že jsem zjistila, že český národ z valné většiny, skoro kdybych jako pořádně viděla, protože já jsem slepá, kdybych se možná zeptala,
Kdo z vás doma má váhu kuchyňskou? Zvedněte ruku. Úžasný, úžasný. Jo, hele, jako nic moc, jako jo. Nic moc, teda. No tak vy prodejte a kupte si laboratorní váhy. Tak to je ne, to, že máte vůbec nějakou váhu, to je... A vy máte teda velikou váhu, protože pečete. Jo. No tak zase, ale my Češi asi jsme na sladký, ne? My jíme dezerty jako hlavní chod. Hele, to je unikátnost. To nemá žádný jiný národ, než Česká, Češi, Slováci, potažmo, že jo? Že my máme hlavní chod sladké jídlo. Neexistuje. Nikde jinde to neexistuje. Oni jako ve světě neznají buchtičky ze šodo? Nebo no, znají, ale to jsou všechno dezerty. I knedlíky, všechno najdete. Ale jsou to dezerty, ale není to hlavní chod. Jako byste si dali třeba 10 švestkových knedlíků posypaných mákem, že jo, přelitý máslem, to neexistuje. Jo, ale tam mluvíte, jako mluví v náš prospěch, nebo oni jsou debilové, pochopit, bylo správně. Jasně, to mluví v náš prospěch. No ne, to oni jenom nevědí, o co přicházejí, no to je jasný. Jako po jídle jeden švestkový knedlíček. No to je jako nic, že jo, to si jenom zašpiníte pusu makem. A to, když už si mám potom jít čistit zuby, tak ať teda mám po čem, že jo. No to je jasný, to je jasný. Nemě se líbí, že vy jste teda jako cukrářka a pokud vím, tak vy máte cukrovou intoleranci a nesnášíte sladký? To není, že nesnáším sladký, já ho prostě nemůžu, no. Já ho prostě fakt nemůžu. Jo, to je pro cukrášku optimální, ne? No, ale já to obcházím. Jakože si místo dortíku dáte steak? Jo, taky. Jako nejoblíbenější sladkost je třeba... Můj nejlepší dezert je steak. Nebo tatarský biftek. Jo, takhle. Ale... Teď vám to úplně narovnám, protože to je, má veliká oběť mému řemeslu. Není dobrého cukráře, pokud neochutnává. Protože musíte znát ty chuťové niance, musíte prostě být přesně v tom bodě, který potřebujete, takže musím ochutnávat. Takže já se ráda obětuji. Obětujete se. Mimochodem jsou tady rakvičky a věnečky. V téhle knize ne, to je vánoční kniha. To jste si mě pozval pozdě, to mělo Já jsem chtěl kvůli dáme, aby nemusel jezdit s tou motorkou do cukrárny, ona mu to furt padá. Protože poslední kniha, famózní od babičky, ta je totiž retro. A tam je všechno... Ježíš, tomu nemůžete. Manželka mu vyhlužuje LDN-ko a vy přidáte, že je retro. Já jsem říkala, že to nemáš říkat. Navíc... Praž. Já se podívám na pana Šťastného a vidím, že rakvičky že s věnečkem jsou... Ne, nadčasová klasika. Ale to je pravda. To je naprostá pravda. No. Jako, já vám řeknu, já vůbec nechápu, kam to lezeme. Nějaký krakelínky, že jo? Já nevím, jaký jiný věci, francouzský, ten... Paris-Brest, že jo? To jsou ty věnečky, takový s pistáciema. Proč? Když máte luxusní máslové odpalované těsto a v tom odpalovaném těstě máte luxusní vanilkový krém a máte to polité úžasnou, pozor, máte ho potřený horkým rybízovým džemem nahoře, to ten druhý poklůpeček a máte to polité fondánem s rumíčkem. No. Klidně pokračujte, já jsem v pohodě. No. Takže není o čem co diskutovat, mm-hmm. protože máte naprostou pravdu. Mm-hmm. Máte chuť, že jo? Mm-hmm. Ježiš, mě vás líto. No ne, ale mimochodem, ale pozor vás, cukrařině předal tatínek. No, to bylo hrozný teda. To bylo hrozný? Mm. Proč? Tak nejdřív mě trestal tím, on se mě zbavoval, když nás hlídal, tím, že co by tříleté Mirce na stoleček dal vodu, mlíčko, cukřík, mouku. Mirečka, hodná, vypila mléčko, vylízala cukříček a mouku s vodou pomatlala.
Tak to byly mý první kroky. Zárodky cukráře, ne? Ano, to byly mý první kroky a já jsem vlastně, já se tomu věnuju do dneška, že maluju. Prostě tam nějaký ty výtvarný geny jsou... Tatínek nechtěl, abyste byla malířka? Ne, tatínek mi říkal, že žádného výtvarného příživníka doma nechce. A jdete na cukrařinu? Ale že bych to mohla zužitkovat a protože žrát se bude vždycky, tak budu péct buchty. A to jste začala? A to dělám celý život. A vždy a všude. No ale šlo to zpočátku jako ráz na ráz, když jste byla Falkronu, no, Hotel Moskva. To... Hele, já vám něco řeknu, já jsem kozoroh. A kozoroh buď nedělá vůbec nic, anebo všechno plnou parou. Tam neexistuje středová cesta. To znamená, že jsem se do toho obula. V 15 letech jsem si říkala, že dobydu Francii. Trošku mi to trvalo, se to. Postupně musíme, jako my autisti musíme postupně. To máte jako s recepturou. Já tady mám vaši krásnou fotografii, když jste si ještě hrála. A co to byla, mouka, cukříček, mlíčko? Ne, protože já jsem totiž to miminko. No říkám, tam jste si hrála, už ten cukříček byl, mlíčko bylo, ne? No, to je pravda. No, vidíte? To je pravda. A teď si představte, že vy mi připomínáte, že tam možná už tenkrát zasel můj tatínek to semínko cukrářský, protože do porodnice u Mulačů v Plzni přinesl, když jsem se narodila, panenku. A ta panenka, no pozor, ta panenka byla dort. To asi nebylo pro vás. Ne, to nebylo sice pro mě, ale já myslím, že prostě jako už tenkrát to prostě vyslal do těch hvězd. Jo, takhle, no ale takhle, no. Ještě tam mám jednu fotečku, ono se mu to teda vyplatilo, no. Ježiši Kriste. To je první třída. No, ruce patří za záda mimochodem, ale tam už jste věděla, že budete asi cukrařit? Ne, tam jsem ještě hodně zlobila. Jste hodně zlobila? Já jsem byla strašně prej zlobivý dítě. No a časem se to jako srovnalo, ne? No, já nevím. Já bych řekl, že jo, tak a pokud vím, tak pak jste vyjela do světa, šířila jste slávu cukrařiny ve světě. No to je pravda, to ještě, ale není teda zárukou, že jsem podívejte, byla hodná. Podívejte, jste učila. Ježíte, kde jste to vzal? To mi postavili ty kluci, ten třetí zleva. No jasně. No jasně, a hele, tady jsem dělala manažerku v Johannesburgu v pekárně a představte si, třetí den po mém nástupu začali stávkovat, že bílou bábu blondýnu nebudou poslouchat. Oni vás odmítli poslouchat? Fakt, jako odmítli mě poslouchat. A protože jsem předtím dělala v hotelu, kde jsem měla zase úplně jiné vztahy s těma černouškama, tak jsem jim zavolala té noční směně, že jsem v pytli, že nestíháme objednávky, že mě musí pomoct, protože mě stávkujou zaměstnanci. Tak ta noční směna přijela, dali si do úst, zmydlili se tam a řekli jim, tak jestli nebudete poslouchat tuhle ženskou, která vás hodně naučí, tak běžte pryč. No, my se tam pobili a pak už to šlapalo jako másle. Jak jinak cukrařině, nežli po másle, to chápu. A ještě tam máme jednu fotečku někde, jak jste to tam všechno srovnávala. Tak. A potom, ale vy jste se z Johannesburgu vydala zpátky do Evropy. No já jsem byla Hanzelka i se Zygmundem dohromady. My jsme jeli Volkswagenem, Broukem, vzduchem chlazeným. No to tam, a to jste jela s manželem. No, to je otec mých synů. Ne, promiňte, takhle. A... já to zase nechci zabrušovat. To, na čem sedí, bohužel teda nevidíte, tak to jsem si malovala. Já tam mám tři slony. Jsem si namalovala na kapotu. Máme taky někde, myslím, tři slony. A s tím, kolik to bylo kilometrů? 17 000 kilometrů, tohle. Tři sloni? Takhle jsme jeli přes Afriku, no. A nebáli jste se? Čeho? V noci? Někde? Ko? Spaní? Džungle? Mm-mm. Ani jeden z vás se nebál? Ne. Vy jste, kde jste to čet? Protože Zdeněk ten byl Zdeněk je otec jejich synů. Ano, ten byl tu první noc tak poprděný, že vypil půl litru rumu, zhvízdal se, jak zákon káže. Tak nechtěl, abyste to dávala někam. Já říkám, ty jsi hrozný posera, jako co se nám tady může stát. No, tak to máte pravdu. A záleží, kde jste spali? V buši. Co se vám tam může stát? No... Takhle, jemu po půl parcelu rumu už nic. Hele, sedím tady. Ale víte, co vám řeknu? Nejkrásnější jsou spontánní rozhodnutí a nápady. Takže my jsme prostě chtěli přejet Afriku napříč, pořídili jsme si autíčko, vybavili ho,
Když náhodou bylo deštní období, tak jsme spali vevnitř v autě, když ne, tak jsme si vytáhli moskytýru a spali jsme vedle auta. Krásná cesta. No a to je jenom jedna část vašeho cestování, že pak vím, že jste měla velké úspěchy ve Francii, že jste se odstěhovala do Francie a tam taky vzniknul krásný dort. A... To bylo první vítězství, no. No a Francouzi ty vám prý leželi u nohou, jsem slyšel. I jako ženě. No tak oni mi nemohli ležet nikde jinde, když mi byli do pasu. Jasně. Takže prostě velký obdiv Francouzů jste měla. No já jsem vlastně v podstatě, tak víte, já tím životem jdu a prostě to, co se mně podaří, tak se mně podaří, tak to za sebe zahodím a jdu dopředu dál, že jo, takže vlastně se tím až tak nezaobírám, co jsem v životě dokázala nebo udělala. A pak jsem vlastně překvapená, když to někdo na mě vytáhne, protože mně se vlastně podařilo být první východoevropanka, vůbec východoevropan a ještě ke všemu ženská, kdo studoval na Vysoké cukrářské škole. A pak jsem se dokonce dopracovala k tomu, že jsem byla členem odborných učitelů francouzských, což pro cizince ve Francii, do Francie, jako ty nebrali vůbec, to bylo taky takové velké štěstí. A vlastně v podstatě já jsem jezdila dlouho do pařížské školy, kde jsme prostě spolupracovali cukrářsky. No a představte si, že ty zlatý medaile, to je placka, prostě to vám dají a za vteřinku je tam někdo úplně jiný. To není tak významný, ale pro mě je strašně významný, že jako cizinka jsem se umístila v top 10 francouzských cukrářů. Což je neuvěřitelný. A to zase opět, víme, že jsou velice... No, tady to vidíte. Jo. No. Že oni jsou velmi pyšní na sebe, že jo, že jako ta cizina, jako to oni moc si s tím nehrajou. A takže vlastně, ale to bylo v té době před těma XY lety, takže dneska už je to všechno jinak, dneska už dokonce, já jsem tam byla normálně, hele, jako to bylo boží, vám řeknu. Představte si, že já jsem tam byla v té uniformě, v té vysoké čepici a to ještě i na těch dalších soutěžích, co jsem na té národní, že jo. A teď jdete z noblesou, procházíte se tím salonem, že jo, tam, tím výstavištěm a teď všichni na vás takhle koukají. A ve Francii při soutěžích se dělalo i to, že když se šlo na oběd, tak my jsme se nepřevlíkali, šli jsme v té uniformě po ulici. Ale vy si neumíte představit ten obrovský obdiv a respekt k uniformovanému gastronomovi. To tady v životě jsem nezažila. To já si dovolím představit, no, pan šťastný to... vyfláknul s motorkou na zem a... Tak mě to samozřejmě strašně bavilo, nehledě na to, že já mám 1,80 m, s čepicí asi zhruba 2 metry. Jo, teďko Francouzi jako většinou jsou menší než já. Už jste říkala, jo. Kam not. No. A teďko oni na tu blondýnu prostě koukali takhle, že jo. Tak hele, jako... Říkajte, ale nejenom ve Francii, pokud vím. To zvyšuje sebevědomí. To jo. Milé ženy, máte-li náhodou... malé sebevědomí do Francie. Nebo do Saúdské Arábie. No tam jste přece taky slavila velký úspěch. No, tam jsem prošla obchodem. No to já jsem taky prošel životě obchodem. No, protože já jsem strašně zvědavá a do všeho se hrnu po hlavě. No. A... On se skutečně jmenoval Mohamed, protože naše auto se přeplavovalo do Saudské Arábie, do Jeddahu. My jsme nemohli jet přes Saudskou Arábii, přes Sudán, tam byla válka v té době. Takže jsme se přeplavili přes Rudé moře v té lodi nákladní tohodle toho Mohameda. A on nás čekal v přístavu v Jeddahu. A on našel nějaké zalíbení v té blondýně. Jako ve vás? Asi. Ve mně. No. Ano. A mně se bohužel stalo, že mě zřejmě v Eritreji štípla nějaká moucha a docela to nebylo hezký. Jako byla to těžká nějaká infekce. A on mě odvez do lékárny, kde mě normálně lékárník, žádný
velký doktor mi dal nějaké léky a ono to do 24 hodin zmizelo. Jo. No ale... Co za to chtěl šejk? No, on si mě chtěl koupit. Oni víte, jakou máte cenu. No, nejsou to velbloudi. No, nechtěl dát velbloudy. Ale chtěl dát, první cena byla 30 tisíc dolarů. A já říkám Zdenkovi, běž do toho. Počkejte, v kterým roce, abychom... Právě v kterým roce, abychom viděli kurz, abychom se přepočítali. No, je to, Matějovi je 27, no asi 28 let to je. 8. Kolik tehdy byl dolar, abychom? To si nepamatuju, už se nepamatuju, ale v každém případě 30 tisíc. A já mu říkám, Zdenku, jdi do toho, ale pamatuj, Arab nebude happy z obchodu, pokud to nevygraduješ minimálně ještě třikrát tolik, jo? Jo. No. Ježíš, on byl ale vsteky bez sebe, on mi to nedal. A nicméně, představte si, že jsem byla tak zvědavá, že on přivez druhý den manželku, protože vždycky ta předchozí manželka schvalovala následnou manželku. Normálně, když se nad tím potom jsem se zamyslela a do dneška si říkám, tyjo, ty jsi byla hrozný střevo, protože kdyby zaklaplo auto a odvezli tě, tak po tobě ani pes nešikne. Jo, takže já jsem vlezla do toho auta k té Arabce, že jo, a ona si mě prohlížela, povídala si se mnou a pak mu povídá, jako jo, tu si můžeš koupit. Jo? Ale Zdeněk prostě nesouhlasil. Já říkám, Zdenku, prodej mě... Nakonec to vyšplhal. No, on to nechtěl vůbec nikam šplhat. Ale nakonec? No, na 100 tisíc jenom. No, ale já mu říkám, Zdenku... On mohl mít 100 tisíc? Ne, to je hezky, že vás miloval, to je jasný. To je... Ale já mu říkám, Zdenku, jdi do toho, protože on tě dá třikrát tolik, abys mě odvez pryč. Já tě v haremu udělám revoluci. No. Jo. No, protože emancipovaná Evropanka v haremu, no to si teda neumím představit. To by šejk jako chudák teda jako... Nedal, to teda nevím. Jako. A zase tak tím, že jste skončila v haremu, tak jste se mohla ocitnout třeba ve Švýcarsku a tam dělat takovýhle krásné věci. To je pravda. Krásnou tak. Panenku. A wow. No, to je... Tak teď vám řeknu, že tahle ta panenka, ta není tak až stará. Ta je 10 let stará a tohle byla zlatá medaile v Bazileji. No, nádherný. Mimochodem, to je lízátko. To je celé cukrové. Takže, no, to je pravda, no. No, to bych si dal. No, ale taky děláte dorty pro různé osobnosti. A tady pro jednoho takového, jestli poznáte. To je Slavík, ne, asi nahoře. Mm-hmm. No, a vy prý, když někomu máte udělat dort, ano. Tak si ho nejdřív vysprovídáte, tak jako trošku prolustrujete? Aby to byl osobní dort. To je hrozně důležitý, protože já si myslím, že když děláte speciální zakázku, já si totiž myslím, že když dělám svatební dort, narozeninový dort, tak mám o tom člověku vědět maximum, protože jsem schopná postavit ten dort tak, že mu úplně, ale totálně sedí. To je jako když krejčí na vás šije, tak to musí si vás změřit, že jo, aby ušil dobře. A to samý je ten cukrář, že jo, že si myslím, že prostě je to strašně důležitý, abyste měli ten požitek. Takže tak jako vyspovídáte ty lidi? Na co se ptáte? Kdybyste měla proměra, ale já vám řeknu, ale to je fakt strašně... Já jsem fakt dostal chuť. V podstatě zajímavý. On dostal chuť na dort. Jestli si pak můžeme pokecat. Můžeme. Já vám řeknu, že já bych se ho zcela určitě zeptala, v jakém je znamení. Já jsem lev a nemám rád marcipán. Proč to mám... Ježíš, nevůbecují hned takhle. Ostrá. A jak navíc souvisí lev s marcipánem? No tak trošku prostě indicie, ne? Neví. Především vám musím říct, že vy nevíte, co máte rád. Člověk, který si nezavře nádrž na volej, hlejte. Protože já třeba už vím jenom po těch pár větách o panu Šťastným, že to je hlubší duše a tam bych zcela určitě neuspěla s bílýma čokoládama a mléčnýma čokoládama. Jakože jsem povrchní? Ne, říkám pan Šťastný. Ne, to není povrchní. Je tak. To je prostě hloubka duše. Ne, úplně by řekla bych to nezávisle na těch věnečkách a větrníkách, ale že třeba u čokolády, že si myslím, že jako byste mohl
vychutnat čokoládu. Honza? Jo nebo ne? No co tam to on si vychutnává každý večer, ale mě... Výborně. Výborně. Ano, vy jste potvora teda. To je pravda. Má na nočním stolečku. Ježi. Ale jenom kvalitní čokolády. Jo. studentskou pečeť. Prosím. Studentskou pečeť. Tu taky má rád, ale no, on je ale... takový skromný. On bere i ty polsky. Dobře. To jsme ale nechtěli slyšet, že jo? To jsme nechtěli slyšet. Podle a kdo tě... moje asi kupuje? Jo. Já mu říkám, tohle budeš jíst a on to stačí pro mě. Musí jít na kus čokolády ke mně. Přesně tak. Ne, počkejte, tady, to je potřeba převýchova. To je potřeba. Ale pardon, ještě k tomu Mirajovi, tak dobře, tak ten tedy nemá rád marcipán a jelev. Já mám rád bílou čokoládu právě. Převýchova. Hele, ale proč mi to říká? Vy to víte? Já bych mu to bývala ráda řekla. Aha. Tak už něco řekněte. No. A co chcete slyšet vlastně teda? Hele, vy jste jemnější člověk, že jo? Tam je trošku v tom ta hudba. Tohle mě připomíná Condoleezzu Rice, mimochodem. A, počkejte, no, ta nemá ne, sladký protože, ráda. Počkejte, ale cože? Ta nemá sladký ráda. No nemá, to ale řek kdo. Až se o ní všeobecně ví. Ne, to není vůbec pravda. No dobře, dokud nepotkala vás, tak neměla ráda sladký. Condoleezza Rice... No. Její první studium bylo piano. Ona se rozhodovala mezi tím být pianistkou a jít politickou, nebo tou svojí kariérou, kterou šla. Vůbec to nepochopím, především teda, protože to jsou takový dva protiklady obrovský, že jo. A vlastně díky tomu, že jsem viděla, že je pianistka, tak jsem jí udělala dezert, kdy mě přišli říct, vůbec se o ní nestarej, že jo, protože ta nic sladkého nepotřebuje, ta to nebude jíst. A hele. Snědla to. Až do mrtě. Počkejte, jsem si vzpomněl tím, že žijete v Holandsku. Vy prý umíte pralinky s marihuanou. Tak ale tohle je teda, normálně to je fakt těžký tajemství, jak to, kde jste tohle vyšťoural? No ptali se mě kluci z Mra, jestli byste nemohla přijít. Dokonce, pokud není vyloženě člověk už jako prokouřený. Vůbec se na mě nedívejte. Jako. Ne, tak nepoznám. Jste slyšela ty žádný drogy, ty cvičej předtím. Zum jedou a... Tak je pravda, že je umím udělat tak, že nepoznáte, že v tom je ta Mariana. Jenom je vám veselo. Víte co, to bych někdy rád ochutnal. Dobře, no. Tak příště. Já vám moc děkuji. Mirka Fanchil-Slaníková. Děkuji. A děkuji.